Česká. To je šest. Ano, rozumím. Oh. Hromadný výjezd. Revačka na nože. Bacha, bacha, bacha. Adresu. Uh-huh. Lubočepi. Štony. Ulice. K alejím. K dalejím. Rozumím. Ano, jedem. Ano, děkuju. SNBáci už tam jedou. Děkuju. Osmička, zajet Praha 7, Parce, Hoď 7, pan Chyba, Chyba, pojede do elektrických podniků, důraz to teď, příjem. Máš obsanýho toho, co volal? Ale jistě. Ano, ano. Jak se jmenuje? Nějaký tuháček. Volala jsi mu zpátky? Jak jsem mohla, když volal z budky? Jsi tam poslala všechny svoje vozy? No pochopitelně, když je tam spousta raněných. Máš přesnou adresu? To mám. Tady je to. Ulice k Dalejím. Jsem si našla. Pacháček dělá dusno. Pán u nás chrání, jestli tam měli zbytečně. Přijdem to tam nějak. Nemám to uvěřený. No tě Bůh, proč je tam posíláte teda všechny? Když on ten chlap působil tak strašně rozrušeně, já jsem si myslela, že prosím vás, pane Pudil, že tam nějaký raněný najdou. Neboj. Jinak mě vyhoděj. Oni něco přivezou, i kdyby se měli mezi sebou porvát, buď klidná. Myslíte? Běž. Co si přijete, pánové? My jsme dostali hlášení, že tady byla nějaká hračka. Ne, my tady máme svatbu, žádná hračka tady nebyla, pokusem. Pokud já o tom, tak žádná hračka tady nebyla. Myslíte, kde máte ty zraněný? Žádný zraněný tady nejsou. Tady hračka nebyla, no tak nebudou bez zraněný tady. Tak kde ležej ty pobodaný? Žádný, já mám to zopakuju ještě jednou, že opravdu žádná rovačka teď nebyla a pobodaný teď nejsou. No, proč nehrajete, když je svatba? Měli jsme teďkou přestávku, ale už začínáme. Jo, jo.
pojďte, pojďte, no. Chce tady čistě. Vypadá to, že tady je všechno v pořádku. Já spíš myslím, že si z nás někdo dělal srandu. Tak se na to podíváme. Dobrý den. Tak co se tady děje? Máme tady svatbu, hrajeme pro doktory. Tak. A kde máte ty pobodaný? Možná ani po pobodaný nevíme. Tak se podíváme do těch maringotek. No to se nemůžete podívat, protože to je soukromý majetek a... Prosím vás, nechte toho a pojďte. Otevřte mi tuhle maringotku. Já vám ji neodemřu. Otevřte tu maringotku, no to o tom nebudeme diskutovat. Já jsem pod ním majetek a já vám nic takového odebírat nebudu. Otevřte tu maringotku. Dejte to kousíček na stranu. Otevřte tu maringotku. Nebodemžu, opravdu nebodemžu. No tak se podívám sám. No podívejte si, je tam něco. Kluci, podívejte se na druhou stranu. Tam do tý zadní taky. No pojďte se mnou, pojďte. Opravdu budu si stěžovat. A tyhle ty lidi, co tady sedí, šest mi dosvědčej. Prosím vás, otevřte tu zadní maringotku. Kdyby to měl pohnat až na ministerstvu. To můžete. Otevřte to. Neodevřu, to je soukromý majetek, já vám nic odevřovat nebudu. No tak se podívám sám. Prosím, tak se podívejte, je tam něco? Ne, nic. A vemte si to, na vědomí, že tohle to budu osobně žalovat. Když to přijde soudu, tyhle lidi, co tady sedí, všetci mi dosvědčej. Pořádku. Tak co? Nic tam vůbec není. Vypadá to tak. Jsme se trochu podívali do přírody. Zdravím. Co? Co? Nevěsta je hezká, popřejeme jí, oni nás možná pozvou ke stolu, ne? Nebylo by lepší jet dohrát to mistrovství? Ale na to bychom se měli zeptat, co kdo říká Řádkovi, ne? No co? Když ostura, tak s kapelou. Pojďte, doktore, dáme si zahrát. Majstře. No. Zahrajte nám, Cikánskej pláč. Cikánskej pláč. Ano. Šéfe, nechte toho, pojďte sem! No, pojďte! Pojďte sem, honem! Je jich tady spousta, pojďte! No, nazdar. To jsou jatka. Tak pánové, nosítka, obvazový materiál. Takže nebrašnu. Jo. To by tak bylo cikánská svrba bez muziky, že, doktore? Nemáte nosítka, tady je. Tady, doktore. Pojďte se, kluci,
pouhé prozatím. Můj čas může říct, já už neplatím. Rád tak rád bych žil a mám jen zbytek sil a času míň, než se mi zdál před půl hodinou. Příteli, chvátej SOS, ať jsem i zítra, čím jsem dnes. Zbav mě tím rány mé, co nejdřív. Příteli, chvátej, píšu zkaz, dej mi, co ztrácím, dej mi čas. Se ocit v tísni časové. Rád bych zůstal živ, chci dýchat jako dřív a čekám dál, že přece ustrneš se nade mnou. Příteli, chvátej,